Klapot, kladenský podcast. Leonardo Teka je farářem Česko-bratrské církve evangelické, překladatelem, bubeníkem, dokonce i fotbalovým komentátorem, ale k tomu se dostaneme. Mimo jiné přednáší o zkušenostech s rasismem také a v této oblasti se snaží dělat osvětu. Rodák z Angoly v Česku žije od svých 15 let a usadil se na Kladně, má dceru a dnes je hostem našeho kladenského podcastu. Dobrý den. Dobrý den. Čím je pro vás období adventu, který v tomto čase nastává? Tak advent je vlastně začátek církevního roku. Je to období přípravy na Vánoce, ale ne tak, jak je slaví všechny, ale na to církevní pojetí. Je to období příprav na to, že přichází do světa Boží syn. To je ten advent, takhle to beru já. Jaké jsou Vánoce v Angole? Vánoce v Angole jsou různé. Ta Angola je velká a je tam mnoho kultur. Slaví se podle té, které oblasti a hlavně slavíme Vánoce, to znamená, že 25. prosince. A zatímco tady ty oslavy vrcholí večeři, štědrovečerní, u nás spíš to vrcholí obědem na Božím hodu vánočním, kdy se rodina sejde kolem stolu a slaví spolu. Den předtím spíš chodí do kostela na půlnoční bohoslužby nebo mši a toho 25. taky se chodí do kostela ráno. Většinou v 10 hodin začínají bohoslužby a oni mají předtím všechno už připraveno, aby nemuseli potom po kostele ještě nějak vařit. Jako dovaří něco, potom se rodina sejde a slaví. Možná jedna taková zvláštnost, když jsme u toho, tak v Angole o Vánocích dostávají dárky především, teď abych to řekl správně, ano, ženy a děti. Nevím, jak je to teď, ale dříve to takhle bylo, když jsem tam ještě byl, aspoň v té oblasti, kde jsem já vyrůstal. A muži dostávají až na nový rok. A ten důvod byl, že matka, rodička, takže dostává na Vánoce, protože narodilo to dítě. A aby muži taky něco měli, tak dostávají potom až na nový rok. Děti dostávají na Vánoce na nový rok, protože jsou netrpělivé. Co je takovým typickým vánočním dárkem v Angole? A to je další zajímavá věc. Jako typickým dárkem asi neexistuje. To tam asi dávají kdo co může. A většinou jsou to maličkosti, jsou to symbolické dárky. Ale pamatuji si časy, kdy jsme jako každý před Vánocemi si určil. My používáme pojem Pai Natal v portugalštině. To je vánoční otec, když to přeložím doslovně. A ten potom dá něco tomu, kdo ho určil, kdo si ho zvolil, že prostě ten má být můj vánoční otec, tak ten mi připraví nějaký dáreček. A jinak v rodině od rodičů na Vánoce jsme dostali většinou buď věcí do školy nebo nějaké hračky, které ale oni sami většinou připravovali. A na nový rok u nás v rodině jsme dostávali vždycky nové oblečeny. Vy jste se do tehdejšího Československa dostal v roce 1988 vlastně z nutnosti. Jak to bylo? Co vás přinutilo k odchodu z rodné země? Je to široké téma. Zkusím být stručný. Můj otec byl kazatelem u baptistů a měl problémy s regionální vládou. A takže ta vláda nám dělala různé naschvály a oni pak se rozhodli nejdřív, když jsem dodělal, myslím, 6. třídu, že mě pošlou na Kubu dodělat základní školu. Rodiče byli proti, otec tenkrát zjistil informaci, že Angola posílá na Kubu děti, které v Angole přišly o své rodiče, takže byly to sirotky.
což nebyl můj případ. A když jsem pak byl v 8. třídě, rodiče dostali ultimativní dopis, aspoň takhle to říkají oni, že když mě nepošlou do ciziny dělat střední školu, nebudu moci studovat ani v Angole a otec za to bude zodpovídat, což brali tak, že by mohli zase uzavřít otec nebo další pokus ho prostě uzavřít. A rodina brala můj odchod z Angoly za menší zlo než uvězněný otce. A tak se stalo, že jsem opustil Angolu. Jaké byly vaše začátky v Československu? Evidentně máte talent na jazyky, mluvíte dokonale česky. Děkuji. Pro mě ta čeština je pracovní nástroj. A začátky byly těžké. Byl jsem nejdřív na Slovensku, ve Svitě. Baťovo město, to je zrovna u Popradu. Tam jsem nevěděl, co mám dělat, respektive ani oni nevěděli, co se mnou. A zpočátku to bylo, že budeme čekat na studenty, kteří dorazí z Konga a Laosu a uděláme jazykovou třídu a budeme se učit češtinu a potom bychom šli někam na nějakou střední školu. Bylo nás tam 5, já, 1 Afgánec a 3 Kambodžané. Nakonec nikdo z Laosu ani z Konga nedorazil a naopak nás rozpustili. 3 Kambodžany poslali do Trnavy, mě a Afgánce do Prahy a z Prahy pak jsem skončil v Pelhřimově. Bylo to těžké. Neuměl jsem jazyk a pak ta zima, jídlo, všechno úplně jiné, všechno se učit prostě krok za krokem a k tomu ještě nebyl jsem v kontaktu s rodinou, tak jsem nevěděl, oni o mě nevěděli, já o nich taky ne, tak jsem nevěděl fakt, jako co se mnou bude, co mě čeká, proč tady vlastně jsem. Kdo vám pomáhal, kde jste našel zastání? Ono, když už přijeli sem, nebo přiletěli studenti z třetího světa, tak oni tady už byli očekáváni a bydleli v domovech mládeže, nebo pokud šlo o vysokoškolské studenty, tak na kolejích. Já jsem začínal v Praze na Kajtánce, tenkrát se tomu říkalo transitní hotel, a tam jsem byl jenom 2 dny, možná ani ne, možná den, pak nějaký Kubánec, který uměl španělský, a protože v Angole mluvíme portugalsky a španělsky trochu rozumíme, tak jsem s tím Kubáncem komunikoval, on mě potom vzal na hlavní nádraží a nasadil do vlaku a odjel jsem právě ještě s jedním Angolanem, který jel do Košic, a já jsem pak vystoupil v Popradu. A na domově mládeže ve Svitě nám pomáhali vychovatelky, tam byl jeden pán vychovatel. Byl jste z vaší rodiny sám, kdo z Angoly odešel do ciziny? Ano, byl jsem sám, všichni zůstali v Angole. Cože jste nakonec zakotvil tady na Kladně? Tak to už je otázka na moji profesi jako farář. Prostě působím na různých místech podle toho, kam mě pozvou, kde mě zvolí. Byl jsem zvolen farářem Kladenského evangelického sboru v roce 2015. Takže proto jsem tady skončil. Je to tak v naší církvi, že když farář chce změnu, případně když sbor nemá faráře, tak hledá, kontaktuje, a když sbor a farář se dohodnou na spolupráci, proběhnou volby a farář nastoupí. Vy jste se zmínil o tom, že váš otec byl v Angole kazatelem baptistické církve. Kdy vy jste se rozhodl, že se stanete farářem? Rozhodl jsem se nejdřív spíš jako studovat teologii. A v té době jsem neměl myšlenky, že bych šel dělat přímo faráře. Zaujala mě ta teologie a hlavně mě zajímají humanitní obory. Já jsem dělal na střední škole strojnický obor, respektive jsem studoval na strojnické průmyslové škole v Pelhřimově, a
ten obor mě moc nebavil, jako byl zajímavý, do dneska jako nelitu, že jsem to udělal, ale když jsem už se blížil ke konci, k maturitě, jsem už uvažoval, co dál, tak jsem byl rozhodnut, že prostě změním obor, opustím techniku a zaměřím se na humanitní obory. A tehdy jsme už chodili do sboru evangelického místního a místní farář právě se nás tak ptal, kdo co by chtěl dělat. Já jsem zmínil mezi těmi obory i teologii a on hned skontaktoval vedení církve evangelické, potom evangelicko-teologickou fakultu, respektive děkana, a sjednal mi schůzi s děkanem fakulty, s vedením církve a vedení církve mi slíbilo, že pokud udělám přijímačky, dostanu stipendium, a tak se stalo, že po maturitě jsem pak šel na tu teologii. Jaký jsou čeští věřící? Tak pojem věřící, široký, že jo, říká se, každý v něco věří, má to své nejasnosti, ten pojem nebo ta definice, že někdo v něco věří. Jo, můžu jmenovat různé věci, co věří, ale to ještě není ta víra. Existuje prostě víra náboženská, a pak víra, řekl bych tak jako obecná. Pokud bereme tu stránku náboženskou, tak Česko je silně sekulární země. Nicméně, jako znám tady mnoho opravdu jako skutečných věřících, kteří berou tu svoji víru vážně. Plus musím říct, že i u těch lidí, kteří jakože nevěří, nejsou členy církve, když člověk s nimi mluví, tak vnímám, že vnímají určité, řekl bych jako určitě transcendent, no? Něco, co nás jako přesahuje, něco, co je nad námi. A to pak každý může uchopit jinak a já jako věřící v tom mám svoje jasno, vidím v tom prostě Boha a to duchovno. Museli si lidé zvykat na to, že jim káže Afričan? Jestli se museli zvykat, nevím, to je asi otázka na ty lidi, ale moje zkušenosti byly takové, že moje první působiště, Horní Vilémovice, tak to tak je sbor, který mě zvolil. Pravda je, že když jsem nastoupil, po několika týdnech, měsících jsem se dozvěděl v novinách, že někteří jako starší lidé měli trochu obavy z mého působení a to z prostých důvodů. Být farářem znamená rozumět těm lidem, nejenom, že máme společnou řeč, ano, společnou řeč i v tom, jak vidíme ten svět, je umět naslouchat jim a umět reagovat na to, čím ty lidi žijí. A právě ty seniorky, seniori vyjádřili pochybnosti, jestli člověk z jiné kultury bude umět sloužit v kontextu české kultury a rozumět jim. Trvalo nám to pár týdnů, kdy jsme se poznávali a zjistili jsme, že jsme schopni spolupracovat. Farář Českobratrské církve evangelické Leonardo Teka je dnes hostem kladenského podcastu. Když jste mluvil o těch různých kulturách, je něco, na co jste si tady těžko zvykal? Zpočátku možná tak ta mentalita zdejší je trochu jiná. Česká společnost, ne absolutně, ale z pohledu někoho, kdo žije ve velmi otevřené společnosti, je uzavřená společnost, protože lidé bydlí vedle sebe, ale nežijí spolu. Respektive žijí vedle sebe, nežijí spolu. Takhle to je v těch našich panelácích nebo i v těch vilách. Zdravíme se ze sousedy, když jdeme do práce, vracíme se a vidíme je, potkáme je, ale že by
opravdu jako tam byla soudržnost a žili spolu. V tom vidím jako velký, velký rozdíl. Samozřejmě zejména v Horních Vlémovicích, kde jsem byl, tak ano, tam jsme žili spolu. Tam jsme měli i různé společné kulturní programy, sportovní. Cokoliv se dělo zajímavého, tak většina lidí v té obci se zapojilo. Ale oproti Africe, respektive mé Angole nebo mé oblasti, kde jsem já vyrůstal, je to velký rozdíl. Pořádáte přednášky o životě v Angole, ale někdy třeba i o rasismu. Je těžké se tady pohodlně usadit, pokud jste Afričan, a nebo se ta doba v tomto směru zlepšila? Tak, zlepšení doby. Jako hlavní rozdíl zase vnímám ani ne tak jako kulturně, než spíš politicky. Ta změna systému, která tady nastala v roce 1989, přinesla určitá otevřenost tím, že skončil ten režim, který by nejradši za lidi i myslel, a přišla doba, kdy můžeme myslet, když to zase někdy přeháníme, že myslíme až moc a pak baštíme ty různé dezinformace a tak. Každopádně zpátky k tématu, k té otázce. V tomto jako vidím ty změny. Člověk se umí přizpůsobovat. Tenkrát mi bylo těžko tady žít, už jenom protože i na domově mládeže a ve škole jsem se cítil jako podřízený, který musí pořád poslouchat, co nařizují učitelé, vychovatelé. A pak přišla doba, kdy spíš jako byl dialog. A v tom si myslím, že já beru lidi podle toho, jak se chovají, ne podle toho, jestli je to Afričan, Evropan, a takhle vnímám, že mě lidé berou, tak je beru já, což neznamená, protože lidé jsou lidé, že nejsou případy nebo projevy rasismu, ale to už je věc individuální a možná v tom je i určitý vývoj, protože přece jenom dříve ta česká společnost byla uzavřena nejenom tím režimem, ale i taky geograficky, že se necestovalo, nevěděli jsme, jak se věci dějí jinde ve světě, teď už více prostě víme, nebo lidé sledují, co se děje jinde, jezdí sem turisté z různých zemí světa, Češi sami cestují jinam, takže více můžou vědět, jak to ve světě prostě funguje, jaké jsou různé kultury. Pamatuju si na časy, kdy někdo se mě ptal na otázky právě, co jsme my Afričané jako třeba zač. Jedna paní jedno mi vykládala, že je učili ve škole, že Afričané jsou takový jakoby agresivní, uzavřený a mnoho jiného. A když jsme mluvili poprvé, tak zírala, že najednou vidí někoho úplně jako jiného a jinak. Takže i takové informace, které byly svým způsobem spíš dezinformace, a to bohužel od soudruhu komunistu, protože kdo jiný mohl toto učit. A pak na domově mládeže jsem zažil taky to, že mezi námi a českými studenty neprobíhala komunikace, protože to bylo zakázané. My jsme žili vedle sebe a zase, ale nemohli jsme komunikovat spolu. Dneska je to už, se tomu už smějeme, že jsme s českými studenty si dávali srazí mimo domov a mládeže, jsme vždycky se domluvili, šli někam do lesa nebo za městem a tam jsme si klidně prostě hráli a pak jsme zase vraceli zpátky do domova mládeže a jsme se blížili k městu, tak jsme šli každý svou cestou, Češi šli, měli svoji skupinu. Byli jsme mladí lidi a nikdo nám nemohl, prostě pro nás to bylo za trest, že nemůžeme komunikovat, že se tam vídáme, ale po pádu komunismu jsme začali chodit spolu hrát fotbal a přišlo mi to, že prostě všechno v pořádku. Co překládáte? Překlady, já spíš jako tlumočím, na to jsem tak tlumočím. Dneska jsem byl právě tlumočit z francouzštiny. A ještě z jedné africké řeči, nebo z jednoho afrického jazyka, a to je jazyk Lingala, kterým se mluví na severu Angoly a hlavně v demokratickém Kongu a v tom dalším Kongu. Četl jsem, že máte rád také hudbu a fotbal. Kdybychom začali u hudby, na jaké hudební nástroje hrajete a jak často? Hrají jenom na buben,
Jak často záleží, někdy hraji jednou týdně, někdy, když mám čas, taky 2-3krát. A když nemám čas, tak se stane, takže 2-3 týdny nesáhnu na svůj buben. A případně příležitostně, když někdy mám program, třeba pro děti nebo ve škole, nebo mě někam pozvou, tak vezmu buben, zabubnuji a zaspívám. Co se týče fotbalu, hrajete fotbal nebo chodíte na nějaké zápasy jako divák? Obojí. Teď už teda jsem dlouho nehrál, já hraji ve Žilině, spíš ve Velké Lhotě u Žiliny, to je tady na Kladensku. Chodím tam trénovat s přáteli, oni hrají i soutěžní zápasy, ale ty se hrají o víkendu, kdy zase já mám jiné své starosti. A povinnosti? Povinnosti spíš, ano. Takže jsem rád, že aspoň, že můžu s nimi trénovat, ale teď jsem už jako dlouho nebyl. A chodím se na ně podívat a případně, když jsou nějaké ty zápasy mezinárodní a domů si s přáteli, nedávno jsme plánovali, že půjdeme na zápas Slavia AS Řím a nakonec se z toho sešlo, ale přátelé tam šli a jsem zase měl jiné povinnosti, tak jsem zůstal. V minulosti jste prý byl i fotbalovým komentátorem. V rámci jaké příležitosti to bylo? S tím komentováním fotbalu, já ho rád komentuji, když sledujeme zápasy se svými přáteli, ale dříve jsem psal blogy, a ty blogy pak byly s různými tématy, včetně toho fotbalu a vrcholilo to v roce 2006, když jsem komentoval mistrovství světa v Kopané v Německu, kde byla ostatně i Angola, tak to bylo většinou jako psané texty, které pak četli moji přátelé, pak jsme o tom diskutovali i přátelé i jiní lidi, kdo měl přístup k tomu mému blogu, tak mohl číst moje komentáře. Co se vám nakladně nejvíc líbí a kde tady trávíte nejraději volný čas? Když jsem začal bydlet v Kladně, hledal jsem, co dělá z Kladna město. Nenašel jsem, ještě jsem nenašel a přitom se mi Kladno líbí. To je jenom to pojetí, že město, náměstí, od kterého se všechno jaksi odvíjí, když to Kladno, to naše krásné velké náměstí je takové jakoby trochu mimo, ale líbí se mi, že Kladno, i když to pro někoho možná vypadá, je to velmi zelené město. Je tady hodně parků a pak lesy. Nemáme tady úplně velké lesy, jak to mají třeba jiné obce. Chybí nám tady řeka, ale právě rád trávím čas v těch lesech. Když mám čas a několikrát týdně, po večerech, když už jako jsem po práci, po večeři, jdu do lesa se projít, někde si sednu, sem tam se potkám, někde třeba i s někým, s kým se znám a povídáme si a podobně. Leonardo Teka, farář Českobratrské církve evangelické, byl hostem dnešního podcastu Klapot. Já moc děkuji, bylo to osvěžující setkání. Ať se vám daří. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji i vám, ať se vám daří. Děkuji, nashledanou.